tomu. Ženy, som zvedavý, čo dáš na kúsok tejto témy, lebo čo ťa vidím, už rok si s jednou s malou to byť nemáš slov a nedávaš show, práve preto nie si postavou ublokovanou. Pozerám tvojho hlavnou vesne, jak sa tu dá, každý ťa tu má pičia, každý ťa ohovára, žiadna z týchto super tých v živote nedá akurát ti najebe byť cez cik, lebo vôbec na to nemáš, bracho, nemáš kuráž, keď chytiť mikrofón to nedá, možno máš naučené texty vo svojom meste, len dura, nie si na tej správnej ceste, mám piču, lebo mojou témou sú teraz ženy a práve preto budem delať tu tieto témy, ako oni chcú mňa a ja chcem ich, ja každá krúd, to asi hovorí, že dneska mňa dá, dneska chytí svoje pičisko a hneď ho rozdá, hej, dá mi svoju vagínu a preto dávam kúsok tohto perverzného rímu na ženy, ktoré majú strašné cisky a potom s nimi dávam postelné bitky a veľné story, chytím kokot na modolici, dievče, oh sorry, ona na to, že ma nie je tak perverzná, ale ja na to, že som kus slovenského hovada a každá Češka to ocení, lebo vieš, že Slováci sú perverzní, je tento typ suchý, čo sa včera jebal so svojím psom, lebo je úchyl, machráňom chce mi dávať facky, ale kebyže mu jedem, trikrát ho zlomím, to je banček, skurveček, dneska sledu môj úchylný rap na to, ako dneska teraz sávam, a keď si tam tvoj pič, tak okamžite jej nakladám. Zverina a jeho ženy. Dobrý, popojedem? OK, ženy, stav prvovej strany. A znie to asi takto. Kámo, dneska nedá žádnou pič, protože než se probereš, budou všechny pěkný pryč. Zůstanou to jenom zase jenom hnusný, proto přijde Daniel Mitoňák, ten hnusný týpek, který nemá jen to, žádná s tebou nezůstane, protože když ráno stane, uvidí to ožraný hovado, co ve vedí leží, ten kokot, který se posere a potom v tom běží, potom se v tom hálí, načíná se hodnává a potom rozežere, co vysere jeho máma, potom zůstane a žádný holky ho nechcou, jenom když jsou ožraný, to je tajně, tam jenom pojemo, a co je ono, ale já ty kokoty to spoušky šokuju, jako vysere, a nejsou, tak mám věčnou smlouku až na to, kupil ten drink, kupil jeho sperma, OK, Zverina je dneska strašně hnusný, je ten hořký týpek, debilný kokot, nemá na to, protože trefuje jak robot, trpil, nezůstane kokot, ti nepovstane, žádná holka odejde, každá kurva odejde, bez ní se obejdeš, bráku, jenže já mám tu jednu jedinou milovanou, ty nemáš nic, jste ty jsou vypilovaný, kámo, ženy jsou milovaný, ty to nechápeš, ty to nepochopíš, protože dřívež tvůj kokot se schopí, dáme se potopíš, dáme tvoje sperma, vystříká tvoje matka, dáme tvýho tačka, moje mala až do zadka, a ty chceš říkat, že já jemu málo, nebo víc než ty, nemáš pláno, kámo, nejsem tvůj bratr ani sestra, budu tu vytvářet tak špůrného města, jsem z toho města, Poprad, kde je, nejsou tam žádné umetky, jenom moje banek, kuty, které dámou vajíčka ráno žebrajú, nemaj na to, kámo, nespí, můžeš si dávat klepu celý vesmír, všechny holky, co jsou pro tebe, ty tafrok dojebe. Čtvrtý kolo, tafrok. A přichází pátý, poslední kolo těch dvou. A je to battle. Takže zajemte lidi. Minuta a půl Zverina. Jo. Teraz ma počúvaj, ty suchý debil. 4 kola som sa šetril, ale teraz vidím, ja nie som nič. Ale ako mafia, chytám mikrofón, mám obrovský meč, rozseknem ťa na dvakrát som anarchia. Bacha na mňa, som pičo, striekajú ho grafity a teba pošli do piči. Som ten najnebezpečnejší, malý kokot slovenský, ktorý je lepší. Môžeš tvrdiť, že si krutý, ale každý vie, že so svojím freestylom zabíjaš akurát duchy, lebo si obyčajné hovno a Zverina je pána, preto ti poviem rovno, že som ako kombajn a ty si žito, rozsekám ťa, spravím mobility, pičo. Bacha na mňa, teraz sedávam, chytám mikrofón a kokotkovi nakladám. Si myslíš, že je vysoký ako King Kong, bude mi tu dávať facky ako šampión. Veľký čokot.
musíš sa hrať, že čučuli, fučuli a v Prahe jebeš každú piču aj takú svinu, čo škúli. Bacha, bracho, a ty chceš byť hustý? Na to si ty kokot ešte strašne súky. Si tak vysoký a chudý ako vec a preto práve mi hovor freestylový otec. Last ball od Naproba. Poďme. Žil. Zverina není, Zverina dneska není, Zverina dneska vůbec není, tady freestylový otec, jenom freestylový konec. Chtěl bys mi lízat dneska můj ohon, buzerám ten dneska si za to malý pohon, máš slabý motor, dneska máš měkký kokot, proto dneska přijedu tě rozjebat jak motor, jsem buzerám, stejně velký jako King Kong, dneska seš tak malý, že si s tebou můžu zahrát ping-pong, přehodníte přesně a dáky 4 prasata, kámo, abys viděl, že si dneska můžu šahat na záda, můžu tě masírovat, strašně tě zmasím, kámo, abys viděl dneska, kdo tu večer freestyle trasí, není tu strapování idea, ani Zverina, žádná kurva piča, porno z videa, jenom buzera, malý, strašně teplý, jenom strašně buzeranský měkký, yeah! Jseš strašně wack, teď dáváš rap, teď dáváš krev, teď poteče krev, teď jsem tu, já další buzera, další tafro, co tě zase opět půjde pojebat, jo! Tvoje tě strašně dopakuje, tvoje kuky, tvoje kůra, oh yeah! Máš jenom jedno barle, máš jenom jedno Karle, máš jenom jedno Danieli, tak to půjde. Jsi moc lehkej cíl, nejseš real, jsi absolutně vymyšlený, pojebaný inspektor, Zveriňák, plný peřiňák, další buzerant, který ani neví, jak jsem přišel. Možná tě pozvala dneska moje ségra, nebo jiná piča, anebo moje matka, která je tak stejná děvka jako ta tvoje. Kámo, dneska přijde i můj debilní otec, tak to je. Můžeš mě dát na mamku, můžeš mě jebat na tačku a stejně přijdeš, aby jsi přišel pro facku. Prosím, tak Romy, tak dej mi aspoň jednu, protože když zase spadnu, tak se potom třeba zvednu. Jsi jenom buzerant, který absolutně nemá na to, aby rozjebal mě tak jako lokomato. Jsem absolutní bomba, toto je Top Gun, až přijdu já, tak kámo, rozjebej se z horka. Tak, jelikož jsem zapomněl vám představit porotu, tak jedním členem z poroty jste vy. To je velký slovo, druhým slovem je Michalovík, Moreč. Super, sorry, jsem se... Sorry, panák, dva panáky. A Alan. OK, tak to zkusíme nějak rozporcovat. Poprosil bych porotu, aby nám ukázala strany, nebo prvně poprosíme Dav. Je, Dav. Takže, kdo začíná první? Zverina, dobře. Takže, Strapo, dočkaj se. Zverina, borda pro něho. Koláčka pro Karla Gota. OK, teď druhá strana. Tafro. Vypadá to, že vy víte, koho chcete vidět v druhém kole. Ještě jednou, dobře. Vedení říká ještě jednou sám zeptat, tak se ptám. Takže znova, Zverina.